Tak, ahoj kuchařičci, já vás zdravím u dalšího videa u Evíka v kuchyni. Myslím, že je to 8 a dneska si uděláme takový houstičky. A protože si uděláme houstičky, takže si musíme zadělat těsto. Hodinku bude kynout a mezi tím už je tady na cestě ten můj host. Mezi tím přijede. A bude to k těm houstičkám takový tematický. Takže znova vám napovím. Houstičky, host, herečka ze známého seriálu, který už je asi 1256. díl. A ta vlastně ten můj recept dodělá, protože já si potřebuji odběhnout, takže ji tu pak nechám. A ona vám ukáže nějaký její fídle. Takže se těšte na hosta a jdeme na to. Takže máme 30 deka polohrubý mouky. Jedno vejce, jeden žloudek, sůl, pepř, jsou slaný, takže se nebojte, pepře se taky nebojte, sůl, pepř, osminku mlíka, kvásek si dělám a sádlo. Já to trošku jenom míchnu. Rozpuštěný sádlo 15 dekal, 150 gramů. Tam, že není moc horký, aby mi nesdrcily se ty vajíčka. Tak. Ty vole, tady cáka. Nějaký, přijde mi to nějaký mastný, takže jsem vážila dobře. A ten kvásek, jo? No, tak snad to vykyne, zrovna když jakoby to byla ostuda. Akorát mi přijde, že to těsto mám nějaký řídký. 30 deka mouky, vejce, droždí, sůl, pepř. Mám nějaký, vidíte to? Ty řídky. Tak já nevím. Už je to kynutý. Si to musím víc propracovat. Se to spojilo. Jo. Tak v té reklamě nepočkejte, já vám s tím pomůžu. Tak já ještě chvilinku budu míchat a dám to kynout a pak se přihlásím.